Dobré odpoledne, zdravíme opět z filmového studia na Zlínském filmovém festivalu. Teďka tady přivítám zástupce filmu Jak básníci čekají na zázrak. Máme tady režiséra, pana Dušana Kleina a jednoho z herců, Filipa Antonia. Tak já bych se vás, ráda bych vás tady přivítala a ráda bych se vás zeptala, o čem je tento díl, jak byste třeba upoutal diváky, aby přišli se podívat. Pokud si diváci pamatují, pátý díl končil tím, že se Štěpánovi Šafránkovi, doktoru Šafránkovi, kterou hrál Pavel Kříž, narodí ve výtahu miminko. To bylo před 12 lety. Mm-hmm. Z toho miminka vyrostlo tohle z toho. A Filip a Antonio. A nás napadla myšlenka pokračovat v básnicích tím, že zachytíme tatínka Štěpána Šafránka spolu s jeho synem, kterému je 12 let. Proto šestý díl básníků. Dobře, dobře. A třeba pracovali na tomhle díle stejní lidé, nebo je tam někdo, kdo pracuje na tom filmu třeba už od začátku, úplně od prvního dílu? Jsou tam některé postavy, které jsou od prvního dílu, který se natáčel před 34 lety. To je Pavel Kříž, David Matásek, Lukáš Vaculík, Markéta Hrubešová, Vendulka Utěšitelka, to byla Eva Jeníčková. Ale jsou tam i nové postavy. Uh-huh. A jak jste se vy dostal k roli režiséra? Velice jednoduše, jako malé dítě, v jeho věku jsem hrál hlavní roli ve filmu Můj přítel Fabian. To milie filmarské prostředí mě tak okouzlilo, že jsem se rozhodl, že budu pokračovat, ale ne před kamerou, ale za kamerou. Šel jsem na FAMU, dostudoval a začal točit filmy. Dobře, teďka mám otázku na Filipa, jestli můžete předat. Filipe, jsi hrozně mladý, jak jsi vůbec dostal k filmu? Vedli tě k tomu nějak rodiče, nebo byl to náhoda, záměr? Tak já jsem se k filmu dostal tak, že nejdřív, když jsem se teda narodil a mamka si říkala, jo, tak mám kluka, tak ho vezmu na fotbal. Hned mě prej vzala do Sparty někam, ale oni jí zavolali, že prej, ať se na mě přijde kouknout a to. A já jsem místo toho, aby se tam hnal za tím míčem, tak jsem se tam koukal do nebe, hledal jsem v trávě nějaký broučky, tak si říkala, že by mě mohla dát třeba na ten film a tam se to vyplatilo a strašně mě v tomhletom oboru mě to baví. A plánuješ nějak pokračovat do budoucna filmovou kariéru? Určitě a chtěl bych si taky zkusit i tu druhou stranu kamery, takže právě třeba režisér. Tak to jsou velké plány, tak to je super. Já bych doplnil Filipa takovou zajímavostí, že před rokem, když jsme začali točit básníky, šestý díl, tak jsem viděl, že musím najít kluka na tu hlavní roli a dělal jsem velký konkurs právě v těchto místnostech před rokem. Byly tady desítky malých kluků ze Zlína i z okolí. Nakonec jsem vybral asi 10, které jsem pozval do Prahy na filmové zkoušky a pozvali jsme i několik kluků, kteří už měli nějaké zkušenosti, mezi nimi i Filipa Antonia. A ten se nám nejvíc hodil do té role a proto ji taky dostal. Dobře, tak my vám asi poděkujeme za krátký rozhovor, nebudeme vás dále zdržovat, čeká vás Červený koberec. Takže večer promítání básníků, určitě zveme diváky a za malou chvilku vás můžou vidět na Červeném koberci. Děkujeme vám. Děkujeme.